Zdraví všechny, umdale, hovida. Máme tady datum 31.12.2023, což znamená, že tady opět máme silvestrovský speciál. V tomto videu si tady zhrneme uplynulý rok 2023 a poté si také ukážeme celkem očekávané nepovedené záběry. Začneme rovnou shrnutím roku 2023 a za tento rok bych vám chtěl také extrémně poděkovat, protože tady přibylo spoustu dalších lidí a také se událo celkem dost změn. Když se podíváme rovnou tady na statistiky, tak oproti minulému roku tady přibylo prakticky dvakrát tolik lidí, i když teda množství vydaných videí se zmenšilo. No a jak už je tady aj z těch čísel naprosto patrné, tak v období léta byl největší úspěch tady na kanále. Přitom tady tohle je něco, co se ani nějak nedá moc dopředu předpovědět, protože takovýmto způsobem prostě YouTube funguje. Čím více lidí sleduje určité video, tím více ho potom YouTube doporučuje a tím ještě více lidí sleduje to video a takto je to v podstatě takový nekonečný cyklus toho, že tam pořád přibývají nové a nové zhlédnutí. Proto když se mě občas ptáte, co si třeba myslím o vydaném videu, tak občas mám trochu představu třeba kolik lidí tohle může zajímat, ale jinak kolik lidí si to video doopravdy pustí, to zjistím až potom, co to video vydám, protože to jsou prostě hodnoty, které se absolutně nedají dopředu předpovědět. Ale jak vidíte, máme tady také dvakrát více nových odběratelů, za což bych vám chtěl také poděkovat, protože letos někdy před pár měsíci jsme přesáhli hranici 5000 odběratelů. Stejně jako minulý rok vám tady tyto statistiky nahraju na GitHub, protože tohle je něco, co normálně veřejně není dostupné, pokud vám to přímo já neukážu, ale až se ustálí hodnoty za prosinec, protože prosinec ještě pořád probíhá, takže tyto hodnoty se ještě budou měnit. No ale ať nejsme celé video pouze tady v Excelu, tak zde mám i další oznámení. Jako první, co se týče tapet do videí. Pořád tady mám samostatnou složku se všema tapetama od vás, ze které vždycky vybírám, ale už tam také přibylo pár podmínek navíc. Jako třeba, že pokud se daná tapeta absolutně vůbec nehodí k tématu toho videa, tak ji přeskočím a vyberu nějakou jinou. Což znamená, že hodnější jsou takové hodně obecné tapety, a také pokud na té tapetě máte nějaké texty, tak si je kontrolujte pro gramatické chyby. Protože já už ty hotové tapety nijak neupravuju, akorát tam vždycky přidám od koho to je. A proto pokud tam máte nějakou gramatickou chybu, tak to potom na tom videu vypadá blbě. Proto si to vždycky kontrolujte předtím, než mi to odešlete. Jako další, co se týče kvízů, které přidávám do komunity, hrozně moc vás z nějakou důvodu zajímá, jak to vidím já jako tvůrce. No vidím to takto, vidím aj procenta těch odpovědí. Problém ale je, že jakmile se někomu zobrazí, co je ta správná odpověď, tak hrozně moc lidí poté změní svou odpověď na tu správnou. Proto i když tyto procenta někde pošlu, tak to musíte brát hodně s rezervou, protože i po zodpovězení otázky je stále možné tu odpověď změnit. Také je čím dál těžší vytvářet nové ty kvízy. Kdybyste se ptali, jak to funguje, tak já tady prostě kliknu kvíz, přidám tady nějaké odpovědi, tady zakliknu, co je správně. A problém je to, že to vysvětlení může být tady, jak vidíte, do 500 znaků a ty odpovědi do 80 znaků. Což znamená, že ono je někdy opravdu těžké vyjadřovat se dost jednoznačně, když tam jsou takto velké limitace. A také pro vymýšlení témat těch otázek jsem začal používat ChatGPT, což je za mě naprosto vynikající. Prostě řeknu, vygeneruj nějaké otázky, ono mi to vygeneruje otázky a já si z toho vyberu. Samozřejmě většinou ty otázky jsou takové hrozně divné, buď naprosto primitivní, anebo strašně zmateně zadané, ale já si jenom vyberu tu otázku a ty odpovědi už si nějak vymýšlím podle sebe. Také, jestli jste si všimli, tak přibližně od začátku tohoto roku 2023 jsem se snažil trochu experimentovat a lehce jsem změnil styl videí. Celkově se snažím dělat o trochu kratší videa, aspoň aby byly pod 20 minut. A také tam přidávám různé animace, aby to nebylo, jak já říkám, pouze čumění na prázdnou plochu. Také jsem nedávno změnil editor videí, konkrétně teda teďka používám DaVinci Resolve. Chtěl jsem se naučit pracovat i s něčím trochu pokročilejším než je Videopad, ve kterém jsem editoval dříve. Za mě teda Videopad není špatný, umí toho opravdu překvapivě dost, ale přece jenom tam jsou nějaké problémy. Jako třeba, že už je to celkem starý program a taky mi vadilo, že neumí naplno využít výkon počítače, což znamená, že renderování videa trvalo věčnost
a přitom to jelo třeba jenom na dvou jádrech procesoru a tak podobně. I přesto jsou však věci, které mi na videoperu stále vyhovují víc než na DaVinci Resolve, jako je třeba přednastavování velkého množství efektů. Třeba tady mám video z kamery a pokud já na něj chci přednastavit nějaký efekt, tak já tady prostě můžu kliknout efekty a zvolím si tady z mých přednastavení třeba kamera a mám to hnedka takto, takže všechny videa můžou mít stejné efekty. Také mi tady extrémně vyhovuje to, že když přibližuju kolečkem, tak nemusím držet Alt a přibližuju vždycky na to místo, kde mám myšku. DaVinci Resolve vždycky přibližuje na to, kde jste zrovna najetí v tom videu. Takže když tady mám DaVinci Resolve, tak já vždycky, když budu přibližovat, tak na stejné místo. Já můžu mít myšku klidně tady, ale ono to vždycky bude přibližovat na jedno a to samé místo, kde jsem zrovna nakliklý v tom videu a taky přitom musím držet Alt. Takže kdybyste věděli, jak se tohle mění v DaVinci Resolve, tak to bych určitě ocenil, ale jinak samozřejmě těch funkcí je tam podstatně více a také to konečně umí využít plný výkon počítače. Co se týče aktuálně rozpracovaných sérií, tak tady už o moc více plánů překvapivě nemám, právě naopak těch plánů spíše ubývá, akorát možná přidám playlist něco jako bezpečnostní videa, ale tam bych pouze přidal videa, které už mám na kanále, tady typy malwareových útoků třeba, tam už pomalu nevím, co dál bych natáčel. Samozřejmě ještě je pár typů malwareu, které bych tam mohl ukazovat, ale takové ty nejzajímavější už jsme si tam vysvětlili. Také hardware, tam trvá úplně věčnost připravit nějaké video, proto tam moc videí nevychází. Celkem dost mi píšete, že bych měl natočit nějakou sérii tutoriálu na nějaký programovací jazyk, třeba C++ nebo C#. A něco takového nejspíš bude, i když asi ne úplně příští rok a také takovýchto typů videí už existuje opravdu hodně. A já si vždycky říkám, proč bych na to měl dělat video, když už takové video udělal někdo jiný, tak se můžete jít podívat tam. I u toho aktuálně posledního videa o VPN jsem celkem váhal, jestli to je dobrý nápad dělat, když už přece existuje hodně videí o VPN, ale nakonec jsem takové video natočil. Celkově teďka už je asi nejsložitější část vymýšlení toho samotného nápadu na video. Já teda mám přímo soubor, tady videa.txt, kde si píšu nápady na videa, které bych mohl natočit. Jak vidíte, tak teďka tam pár nápadů je, ale tady tohle jsou fakt čistě témata, kterým bych se někdy mohl věnovat. Takže je i celkem problém z toho něco vybrat. Takže uvidíme, jak to nakonec dopadne. Já většinou videa moc dopředu neplánuju, prostě natočím to, co mě zrovna napadne. No a samozřejmě to nejlepší nakonec. Máme tady opět nepovedené záběry za celý rok 2023. Překvapivě těch nepovedených záběrů opět moc není. Teďka sice do Audacity přidali, že můžu označit pouze konkrétní část audia, což by byl ten nepovedený záběr, a vyexportovat jenom tu část, což mi výrazně usnadní, když budu chtít nějaký nepovedený záběr uložit, ale pořád je to přeci jenom práce navíc pro něco, co je stejně nepovedený záběr, takže většinu těch nepovedených záběrů automaticky vymažu, jakmile vidím, že jsem tam prostě udělal něco špatně. Ale každopádně, i když trochu kratší kompilace, tak máme tady kompilaci nepovedených záběrů za rok 2023. Zdravím všechny A můžeme nastavit nějaké heslo. Například 1, 2, 3, 4, 5, dáme OK, OK. A teďka opět tento soubor je zašifrovaný. Z nějakého důvodu to však Explorer vůbec nechce otevřít. Asi prostě kvůli tomu, že 7zip je lepší, ale extrahovat by to měl umět. Zdraví vás. Všechny zip soubory na mém GitHubu jsou zaheslované s heslem Grizzlyk. Ty popisovače způsobují, že já ten soubor nemůžu vymazat. Kliknete pravým tlačítkem, dáte přidat umístění v síti, tady dáte další, vybrat vlastní umístění v síti, a zde, jako adresu, zadáte cestu k té složce, kterou chcete přidat. Poté dáte další. Jelikož se to aktuálně chová jako disk, tak si to klasicky přes vlastnosti můžu pojmenovat třeba programy. Vložíme testovací kód a dáme spustit. A tento program udělá to, že napřed v části paměti, kterou pojmenuje číslo, uloží hodnotu 25 a následně když zase úplně tu samou aplikaci spustím třeba na notebooku s integrovanou grafickou kartou, tak se také otevře
Trochu podobné je to s videama. Což znamená, že napíšeme název programu, tedy VirtualBox, a tu samotnou chybu. Verr nem not available. A uvidíme, co nám to najde. V jedné namespace, takto, nikdy nemůžou být dvě funkce se stejným názvem, protože... Což vás právě okamžitě po restartu načne do BIOSu. Teďka tedy kliknu restartovat. Jelikož je tohle poslední video v roce 2023, no a co se týče plánů do roku 2024, tak jak jsem říkal, moc nových sérií tak úplně neplánuju, protože přeci jenom jsem rád, že vymyslím aspoň nějaké video, které potom vyjde. Také mě napadlo, že bych si mohl založit druhý kanál, kde bych vydával takové více náhodné videa, jako například, když jsem hrál Scribble.io nebo Business Tour, tak mi to přišlo tak extrémně vtipné, že jsem si řekl, z toho musím udělat nějaké video, anebo třeba různé Discord minihry, když se výjimečně napojím na Discordu na Pokec, tak si tam můžeme zahrát nějakou minihru a já bych z toho potom mohl udělat video na ten druhý kanál, ale stejně bych tam vydával tak možná jedno video měsíčně, takže nevím, jestli to vůbec má nějaký smysl. No ale každopádně, tady tohle už je úplně všechno, co mám pro toto video připravené. Takže, jelikož je tohle úplně poslední video pro rok 2023 a další video vyjde až v roce 2024, tak bych vám chtěl popřát vše nejlepší do nového roku 2024 a děkuji vám za všechno, čeho jsme v tomto roce 2023 dosáhli.